Čau, vítám vás u nového videa a dnešní video bude o technice zvané Lazy. Lazy je moje nejoblíbenější základní technika. Mám ji velice ráda, dělám ji skoro všude. Dá se dělat na zábradlí, na zítkách a i na zemi. Ale je to docela těžké. A tím, že je to základní technika, tak není moc náročná. Dával bych tomu tak náročnost 3 z 10 ve škále Sumcovy. Lazy vypadá nějak takhle. A nebo takhle. A nebo takhle. Takže teďka si ukážeme nějaké typy Lazyho, nějaké variace a kombinace. A potom vám k tomu řeknu nějaké důležité rady a nebo typy, jak to správně provádět. První kombinaci si dáme Lazy Precis, což je moje velice oblíbená. A vypadá to nějak takhle. Důležitou věcí u Lazy Preca je dostat nohy, co nejvýše dokážete, a potom ty nohy propnout a zvednout takový pánev co nejvíc nahoru. Tím docílíte toho, že poletíte do výšky a do dálky. Další možností dělat Lazy je takový spin a nazývá se Lazy Spin. Důležité body u tady tohodle je mít propnuté nohy, udělat takový šmykavý efekt a dát tam méně energie, abyste nespadli dopředu. Když pokrčíte nohy, nebudete mít energii a můžete se kopnout do zítky. Další tip je kopat nohou co nejblíže překážky, abych nepadal z velké výšky, protože nás potom bude bolet zadek. Další technika je Lazy Palm Spin. Důležité u tohohle je zaklonit tělo a udržet celou váhu na svých rukou. Další technika je Lazy Wall Spin. Je to trošku náročnější technika od Lazy Spinu a Lazy Palm Spinu. Takže se dělá o stěnu nebo o stěnu. Důležité je pořádně kopnout do výšky nohama a vytočit nohy vlastně zpátky. Taky zaklonit to tělo co nejvíc dozadu. Náročná technika tohleto. Doporučuji vyzkoušet. Další tip je udělat Lazy Spin na zábradlí. Je to trošku pokročilejší od zdi, protože máte tenčí plochu na provedení cviku. Píďte se pořádně rukama tyče a sedněte si nahoru. Následně otočte nohama směrem pohybu. Potřel jsem si trošku ruku. Tak jo. Tohle byl Lazy Docket Leapu. Je to trošku těžší kombinace, hlavně pro začátek, když nemáte z Lazy moc zkušeností. Ale i tak to můžete vyzkoušet na nějakých menších vzdálenostech nebo klidně i na žebřinách v tělocvičně. No nic, začíná trošku pršet, tak já se s váma loučím. Tohle video nebudeme už natahovat a uvidíme se zase příště u nějaké techniky, kterou si pořádně rozebereme. Au! Tak to bylo. Tak to bylo.